Dobrý večer, milé děti. Tak to byla taková chaloupka, jo. A ta byla celá z perníku, jo. Ale celá, tam bylo všechno z perníku. Tam bylo z perníku, tam bylo například, tam bylo z perníku. No teď nevím, no ale hodně to bylo z perníku. Například Heraklitový desky byly z perníku. A teďka Jeníček s Mařenkou, jo, takovej chlap se ženskou, jdou v lese, v noci, teďka tma, už je taky horko, už je taky, a oni jdou, běžej, zakopnou, upadnou. Pryč od toho, milé děti. Podíváme se raději někam jinam. Podíváme se raději do chaloupky, co se nám tam děje. Tam v té chaloupce bydlí taková babička, zlá už taky celá nějaká, nepříjemná, že jo, nervózní. Přímo je, že baba to je. No. Co se budu s babou párat? No a ta už taky čeká hosty, proto zatopila v peci. To už je jí takovej zvyk soukromej. Já nechal Jeníčka v lese zase. Co nám to tam dělá ten Jeníček v tom lese? On to nějak nemůže najít nebo co? Ten už toho ze zoufalství leze po stromech. Jednu chvíli je z toho vyloženě na větvi. Ale právě v tu chvíli, když je na té větvi, jo, tak v dálce vidí takovýhle vlastně malinký jsem tě říct, světýlko, jo, a rychle ze stromu dolů, šup dolů s Mařenou a rychle do chalupy, šupy dupy, babička jim otvírá dvířka u vrátek, následuje srdečně a upřímné uvítání, že srdečně a upřímně osobně s babiznou skočej. Ta babička jim ukazuje ten svůj interiér, že má to tam moc hezký, má tam ku příkladu také starožitný ten, jak se to jmenuje, kurníček, ale já nevím, co to do baby bylo, přeci jenom staršíček už taky roupama neví, co má dělat. Ona, prosím vás, tomu Jeníčkovi nařízla prstíček, jo, jestli pro už je dostatečně zdatnej. No pochopíte, no on byl zdatnej, jo, byl to takový pořízek, naříznutej zdatnej. A teďka oni do toho začali říkat, ale jestli my bychom také nemohli nestrčili, ale alespoň dva prstí. Smolíčky, neboli nestrčili, smolíčku, pacholíčku, otevři nám svou světičku, za hory, za doly, nasaďte mi parohy. Já to nedám dohromady. Od kurníčku znova si to nemu, prstíček, ona mu nařízla kurníček. Kurníček šopá, to ne... jak on tam... Jo, takhle to bylo. Tam byla taková lopata, jo, vedle tý pece, a on ten Jeníček už to nějak nemohl vydržet, on tu lopatu popad, hodil na ní Mařenku, jo. Vlastně, co to kec. A to je jedno, ono, s Mařenou už to taky nebylo k vydržení. Šup si do pece a teď si tam seží babou žijou dál, šťastný a spokojený, hodně zdraví, všechno nejlepší do novýho roku. Mají se rádi a perník už mají taky plný zuby. Bylo to někde u Pardubic, ta baba byla o 15 let starší.